Sencor SRV 9550BK, to je to nejlepší, co od Sencoru v oboru robotických vysavačů můžete koupit. A popravdě hned váha a velikost krabice vás přesvědčí o tom, že vám toho domu přišlo poměrně dost. Pojďte se tedy se mnou podívat, co všechno v krabici najdete. Jako první na vás se vykoukne karton s QR kódem, pomocí kterého si můžete stáhnout aplikaci, díky které pak můžete vysavač programovat a ovládat. Dále jsou v krabici samozřejmě manuály a záruční list. Také tady najdete vytírací lištu, rovnou s připojeným vytíracím hadříkem, který dále připojíte k takzvané vytírací nádržce, a ta už je tady. V balení najdete hned dvě nádržky, tuto, která se skládá ze dvou částí, části na vodu a části na odpad, a druhé, která je namontována přímo na samotném těle vysavače. Dále jsou tu potom dvě věci, které vám pomohou vysavač nabíjet, tedy dokovací stanice a nabíjecí adaptér, pomocí kterého dokovací stanici připojíte k zásuvce. Další důležitou součástí balení je dálkový ovladač. Ano, vysavač můžete programovat a ovládat pomocí chytré aplikace, anebo pomocí tohohle dost jednoduchého ovladače. Další úplná drobnost v balení je tenhle ten kartáček, pomocí kterého vyčistíte vlasy nebo chlupy z čistícího kartáče vysavače. Mimochodem, kartáče jsou tu hned dva. Jeden je opět namontován přímo na vysavači a tady je ten druhý. To největší a samozřejmě to nejdůležitější, co v balení najdete, je samotné tělo vysavače. Jak už jsem řekl, přímo na něm je namontován druhý čistící kartáč a také vysávací nádobka. Ta, která je zde namontována, slouží pouze k vysávání. Nemá tedy součást, do které by bylo možné nalít vodu a pomocí které by bylo možné vytírat. No a v krabici už toho moc nezbývá. Jsou tu dva zametací kartáče, které se montují na přední část vysavače. Dále je tu náhradní vytírací hadřík k vytírací liště, no a nakonec tu najdete ještě takzvané AAA baterie, pomocí kterých se napájí dálkové ovládání.